asi 300 vůbec. No. To je dobrý. Je tam kočička? Kurňa, ej dost? Smrdí dobře. Je tam kočička? Kočička. Schválně hodím přes to, co bude dělat. Asi byl nejrožka. Tam dá taky, ale nějaký... Tady, dívej. Tady, dole. Ale nahoru, tam je hradí. A ty jsi taky. Neskákej na to. Ty taky žerou před. Kapotu. Jsou falíštěky. Aha. To jsou ti nadšení. Arti. Čekaj tam. Arti. Ha. Zjistil, že tu nic zajímavého není, tak odešel. Spíš. Ty jsi jak ďábel. Nepojď, kam se drápeš? Taky ukaž Hartiškovi. No, bez tam. Jo. Má jiný zájmy. Že, pojď prosím. Dívej, on volá. On volá. On volá. Chtěl více. Více. Dobrý? Jo. Sedni. Sedni na ty. Ty taky? A taky dešťové přehánky. No tak to už nám příjemně stouply. Pokud víte, bylo 10 stupňů, ale třeba z nápora nám hlásí jen 18. Odpoledne potom naměníme maximum. Tak na to jsem opravdu velmi hrdý. Taky viděla jsem. A tu jak byla? Takže prej sop. Hej, sop. Ambra, Hezký. Vypadá teďka. Trošku dál. Tak. Pohladit? Boro? nechci. Kurňa, jak mu chladíme nohy přijede. Má dobrý to paro, že? Když ten má si kopíka rozplácí. Říkám, že ho kladí Kurňa, tak si mu to nestrouhali pěkně dlouho, asi se to chytlo úplně dá jen tak. To už.
To jsem nadával našim kozím, že to musím zastříhnout. Drápy, zkratky na ty stavy, co mají. To je ještě větší miminko. Jako co je opeřený, to jí vadí, ale takovýhle zvířátka jí nevadí, s tím si chce hrát. A honit to a všecko. Že? No, tam může být. Odevři, ale No, bílou kozu ještě nemáme. Tam tu malou vezmeme. Kdo má volnou tašku? Arty, ne to, tady neruš. Máme jich tu dost? Ticho. Dává jednu zajíčku. Ale si To jsou normální, ne? Nejsou nějaký zvláštní kozy. Arty, co tam je? To ta kašmírská. Arty, neštěkej, stačí. Co tam je? nevím, šel domů. Jak se díví. To šikovní jedinci, kurně. To byl gulášek. Hej. Haha.